Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle ten týden s knížkou bude zase jeden z těch týdnů, který je na knížky hodně bohatý. Jako první tak vám ukážu přečtenou knížku a to je knížka od Helen Andelin a to o kouzlující ženství. Co se týká téhleté knížky, tak knížku vydalo nakladatelství Omega, knihy Omega konkrétně. Když se tady společně s tou knížkou jako takovou zalistujeme, tak v originále vyšla v roce 2017. A o český překlad se postarala Lucie Crowley a v češtině vyšla v roce 2019. A celkem má knížka nějakých zhruba 328 stránek s tím, že mě osobně zaujalo už jenom to, když jsem si tady vlastně přečetla tu první větu, jak se postarat o to, aby vaše manželství vydrželo celý život. Což na jednu stranu je to zajímavé, protože jsou tam některé zajímavé myšlenky, ale na druhé straně praktikovat to v dnešní době, ano, něco z toho jde použít, ale něco je totálně nepoužitelné a nepraktické. Například právě jakoby třeba tady se píše, že které vlastnosti muži u dnešních žen považují za neodolatelné. Nebo jak může probudit nejhlubší pocity lásky. Jako já nevím, já z toho mám takový pocit, jako kdyby to vytáhli zde prostě jako z 18. století, někde z pana, od pana Darcyho, 18. 19. století. A prostě tam to skončilo, protože dneska už to máme úplně jinou dobu. A jo, jsou sice věci, které prostě fungují, které tady máme popsané a které fungují furt a stále, ale jsou věci, s kterými bych v dnešní době totálně nepochodila. Například, když tady s vámi s tou knížkou prolistuju, tak je tady vlastně jakoby myšlenka o tom, chvilku mi vydržte. Jako dobře, budu brát manžela tak, přesně takového, jaký je, ale tady třeba píšou, že kde to tady bylo? Já vám to hned vám to na tady je kapitola právě jakoby naprosté porozumění, což to je kapitola, která mě dost zaráží a to z toho důvodu, protože v ní popisují, že mám prostě chlapa brat takového, jaký je, to s tím souhlasím, ale nemůžu souhlasit s tou myšlenkou, že musím naprosto se vším souhlasit jako se všemi jeho názory. To mi prostě přijde blbost. Jo, oni tam se jako píšou, jak to úžasně nádherně odmítnout citově, tak aby to jakože nepoznal, ale jsou chvíle, kdy prostě podle mě je lepší se bavit na rovinu a nehrát si jako na nějaké něžné pohlaví a něco řešit oklikou. Takže některé rady tam jsou dobré, co se dají použít i dneska a některé jsou úplně na nic. Takže musím říct, že něčím mě ta knížka překvapila, ale něčím mě dost zklamala, takže hodnotím klasicky průměrem 3 hvězdičkami z 5. No a pak tady mám klasika, svoji tunu a hromadu rozečtených knih, takže jdeme na to. Stále mám rozečtenou Tess Gerritsenovou Zahradu kostí. Holčička, kterou tam nechali od Roxanne letos. Poslední píseň od Nicholase Sparkse. Pronásledovanou od Jennifer Hillier. Dvůr trnů a růží od Sarah J. Maas. Dcera od Kiery Cass. Dva životy od Táni Vasilkové-Kelleové. Dívky z trajektu. Spolubydlíci od Beth O'Leary. Winter ze série Měsíční kroniky od Marissy Meyer. Hvězdy nám nepřáli od Johna Greena.
Hvězdy nad hlavou od Marise Meyer, doplňková novela k sérii měsíčních kronik. Mužský kód od Roberta Garfielda. No a poslední, kterou tady mám, tak je Univerzita výjimečných, druhý díl Zrada. To by tady byly moje rozečtené knížky. No a nedávno měli právě v Dobrovském akci, že 1 plus 4 zdarma, tak jsem neodolala a nějaké knížky si pořídila. Jako první, tak tady mám knížku od Mary Kubici, Lži dokud můžeš. Potom tady mám knížku od Niny Laurien, Naposledy viděná. Lidé, kteří mě znali, od Kim Hooper. Malý moment. Pak tady máme ještě knížku Útěk od Petra Meje. To už mi dcera stihla trošku zlikvidovat, protože tady byla vlastně ještě jedna stránka a to mi stihla vyrvat. A stihla se už podívat, jak to tam vypadá vevnitř. No a poslední, tu pátou knížku, kterou tady mám, tak je to od Stefana R. Meyera a to Ty vyber, kdo přežiješ. To by byly tedy nové knížky. No a ještě vám ukážu knížku, na kterou se chystám, jakmile zase opět nějakou z těchto zredukuju. A to je knížka od Kateřiny Janouchové a to Podváděna. Je to vlastně první díl ze série. Tohle by tedy pro tento týden s knížkou bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na tohle video podívali. No a zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!